Čau lidi, vítám vás na kanálu vkutil.cz a máme tu pro vás připravené zdravé nepečené mlsání k Mikuláši. Co na první recept budeme potřebovat? Kakao, citron, datle, mandle a skořici. Do nádoby na mixování si nasypeme hrstku mandlí. Poté k mandlím přidáme datle. Počet datlí uděláme dvojnásobek ku mandlím. A teď si přidáme 2 lžičky kaká. A teď si přidáme trochu šťávy z citrónu. A nasypeme dovnitř trochu skořice. A teď rozmixujeme. Nemixovanou hmotu teď vyndáme za pomoci lžíce na talířek. Takže lidi, teď máme utvořenou hmotu. A protože jsme si se Zegrou řekli, že budeme dnes trošku experimentovat, tak sem nasypem kokos a kuličky budeme obalovat v kokosu. Tak to vypadají vzniklé kuličky. Každopádně doopravdy tohleto množství si upravte podle množství, které budete vyrábět. My to máme pouze reprezentativně. A pokud se vám nebude dařit rozmixovat danou směs, kterou jsme předtím měli, tak stačí přidat trochu vody. A jako další si vyrobíme opět kuličky. Tentokrát ale do základu budeme potřebovat borůvkový syrup, mandlové aroma, švestky, kokos, skořici, muškátový oříšek a kapku citrónu. Do nádoby si hodíme hrst švestek. Tak, když máme švestky, přidáme borůvkový syrup, dáme tam plus minus 2 polévkové lžíce. Nasypeme trochu skořice, trochu citronu, přidá se tam trošku muškátového oříšku a trošku mandlového aroma. A na závěr přidáme trochu kokosu. Tak a teď poprosím ségru, aby mi to rozmixovala. Hmotu si vyndáme na talíř. A teď si opět budeme tvořit kuličky. A takto vypadají druhé kuličky. Na další budeme potřebovat ovesné vločky. Ty jsme si už půl hodiny předtím namočili. Jablko, kakaové boby, brusinky, citron, na dochucení použijeme skořici a na obalení kakao. Dáme tam půlku jabka. Tak, teď si tam přidáme skořici, dáme tam hrst brusinek, přidáme tam trochu kakaových bobů a teď poprosím ségru, aby mi to rozmixovala. A pokud se vám to bude zdát takové smutné, můžete přidat i švestky. Vezmeme to kakao, nasypeme si ho na talířek a v tom budeme ovalovat tuto hmotu. Lidi, přidali jsme trošku do základu kokosu.
protože ho mám strašně moc ráda a tak jsem i v tomto receptu chtěla teď přidat kokos, ale vy ho tam přidávat nemusíte. A tak to vypadají třetí kuličky. Doufáme, že jsme vás inspirovali k výrobě rychlejšího, originálnějšího cukroví. Pro dnešní video to bude vše. Budeme rádi za jakýkoliv like, zdeň, koment a případný odběr. Nezapomeňte si zapnout zvoneček, aby vám naše další video neuniklo. Nezapomeňte se podívat na webovou stránku akvarinirybička.cz. Odkaz najdete dole v popisku videa. Pro dnešní video se s vámi loučí já, Segra za kamerou a náš nejlepší kámoš Karel. Máme vás tady v hrudní kosti.